Nahrávka číslo 6H. Parafrázujte text Ivany Huspekové Nevěra je byznys. Volejte do dálky a čtěte text, který je odsazen vlevo. Čtěte text, který je odsazen vlevo, a to voláním na blízko. A když dočtete k textu, který je odsazen vpravo, zavřete knihu a dokončete sdělení tohoto textu svými improvizovanými slovy. A až skončíte těmi improvizovanými slovy, tak dovolte, abychom vám pogratulovali, že jste úspěšně složili svoji osobní maturitu z ovládání mluvené mateřštiny.